Už nikdy nebudu natírat bradla kolomazí. Řekl bych, že děda smrdí jako ten starý mokrý kufr vzadu v garáži. Ne, spíš jako fotokomora. Tak dost oba. Děda je cítit jako každý starý člověk. Trochu jako je cítit nemocnice. Homere, jak to mluvíš? Ale Marš, že mi nestrčíte do útulku, jako já dal dědu, že ne? No. Marš, tak tohle nepřežiju. Co budete dělat dnes večer? Sedět sama v pokoji. No nic, když už máte svůj program. Mladá dámo, jestli pak je babička doma. Hejbe, radši z vás už nespustím své zdravé oko. To vám taky radím. Tak ty máš děvče. Takže všechno nejlepší, slečno. Klidně jí vem sebou. Hele, a do auta se vejdou všichni tví přátelé. Není neviditelná, idiote! Homere. Barte, vylez a zatlač. Jasně, Barte, vylez. Jo, to zrovna. Tak lvy jsme už viděli, nepojedeme? Mimochodem, dělám poslední vůle. Co kdybych vám dal tohle pero s mým telefonním číslem? Vypadá jako doutník. Vtipné, vidíte? Někdy vás nenapadlo, že se starými lidmi byste měl zacházet lidsky? Ať mají peníze nebo ne? Ano, ale přešlo mě to. Mám takovou otázku. Jaká vlastně byla smrt? Ne tak strašná jako tohle. Vypadněte odsud! Právě jste si udělal velmi mocného nepřítele, dětku. Ale já chci lidem pomáhat, ne je zabíjet. Totiž je fakt, že paprsek dokáže jenom ničit. Ale víte, žena bude ráda. Od začátku se jí ten smrdící paprsek nějak nezdál. Mama, chceš nás zabít? Je to horko, ty cvaku! Zapni ventilaci! Hele, buďte hodný, staroušové, nebo to napálím rovnou do řeky. Jasný? Jasný. Everybody boogie woogie, everybody boogie.